Bylo jaro. Deformující svetry a kalhoty se postupně vytratily. Svět začal být zase v pořádku. Lidé užívali prvních nesmělých paprsků slunce a v myslích jim začala nesměle klíčit myšlenka na změnu. Jaro zkrátka působilo na všechny. On a ona vyrůstali na okraji červeného města v domech, které spolu sousedily. Před rokem bylo také jaro. Bylo jim 25 let a skoro rok se neviděli. On se jmenoval Tomáš, ona Markéta a o lásce nikdy nemluvili. Čau. Co tady děláš? Nešla bys na procházku? Co? Na procházku? Proč kam? Nevím, někam. Někam k vodě. Jsem vůbec nevěděla, že jsi přijel. Teď jsem dorazil. Pořád ve službě, co? No, teď už asi moc ne. Co to čteš za parádní literaturu? Budu se vdávat. Já vím. Ale to nevadí, ne? Projít se přece můžem. Hele, já mám s tím ještě moc práce. Svatba je totiž za týden už. Procházka ti udělá dobře. Budeš krásná, růžolící nevěsta. Jako tahle nebo tahle. No i když to bys musela asi celý týden jít škvarky. Bude to můj dárek pro pana Miroslava. Když tě teď vyvenčím, tak budeš krásná katalogová nevěsta. A ty víš, jak se jmenuje? Máma se zmínila. No, já myslím, že byste se rozuměli. Jako ty a Miroslav. Možná jo. Můžeš. Hele, hele, nechceš přijít na svatbu? To pochybuju. Proč? Nechceš? Nebo nemáš tak dlouhou dovolenku? Já nemám dovolenku. No a co teda máš? Říká se tomu nedovolené opuštění útvaru. Cože? To si snad děláš srandu, ne? Už to tak bude. Proč? Ale prostě jsem jenom zvědavý, jaký si vybereš dort. Jestli to bude tady ten čokoládový s malinama, nebo ten mandlový s citronovým přelivem. A nebo tenhle, no to ani nepřečtu. Já osobně vám dám lžičky. Hele, řekni mi, proč si vlastně... Chci se projít. Zdar, borci. Tak co? Máme radost? Máme. Tram, tadadá. Tak zabubláme?
A jak jsi vůbec přijel? Stopem. 2 dny. Je a ví to tvoje máma? Co? Ne? Hej, ale to je armáda, ne? To nemůžeš jenom tak odejít. Ale nepřijel jsem za mámou. Přijel jsem za tebou. A proč? Protože tě miluju. I tohle je úplný šílenství, nezlob se. Šílenství? Fakt? A proč jako? Jsi mi přece vůbec nikdy nic neřekl. Hele, Tome, mě to lichotí. Lichotí mi celá tady tahle tvoje akcička, ale... Mně to přijde úplně jak z nějakého blbýho filmu. Víš, že tě mám ráda, mám tě moc ráda, ale... Prostě je pozdě. Co jsi jako myslel, že se stane? Co? Nikdy jsi mi nedal ani pusu. Já nevím, já jsem nikdy nic takového neudělal. Jsi myslel, že tě jako skočím do náruče, nebo co? Proč ne? Tak to mě mrzí, že jsem tě zklamala. Ale já nejsem zklamaný. Pojď. To je moc hezký se jenom tak procházet. Ale kdybych tě chtěla, tak bys to už dávno věděl. Vážně? Jo. Viděl bys to. A on to viděl a tak udělal, co musel. Přestaň. Měl by se s tím smířit. Měl bych? Tohle si neměl dělat. Nelíbilo se ti to? Ne. O to nejde, ale... Ale raději se rozloučíme, jo? 30 dní. Cože? 30 dní natvrdo mě tahle posa bude stát. Tak pojď. Sedni si. Ne. Ani se tě nedotknu. Pamatuješ, jak nás sem vodil můj táta? A my jsme si mohli sedřít zadky na igelitkách. A on dole kouřil jednu za druhou. Hej, určitě nás někdo viděl. Ježiš, co jsem si sakra myslela? Proč musíš vždycky dělat všechno tak složitý? Ty uděláš v hlavě akorát zmatek. Vstávej. Je pozdě, musím jít. Miluju tě. Já vím. Byla to moc hezká procházka. Tak to tady rozpustíme. Jo. Kam půjdeš? Půjdu se nahlásit do města. A pak pojedu stopem zpátky. Doprovodím tě. To nemusíš.
Tome. Tomáš. Co? Nic. A ona jen stála a hleděla. Nešlo jí to vyčítat. Každý jsme přece nějaký. Několik let jí ale neopouštěla myšlenka na to, co by bylo, kdyby to tehdy bylo všechno jinak. A Jaro bylo dál.